Jsem rád, že dnes mohu tento moc otevřít také s primátorem Tomášem Hudečkem, který sice nemá s touto stavbou mnoho společného, který ale měl odvahu postavit v Praze most jiný. Most, který nám umožní hledat nové vize Prahy. Tomáš Hudeček měl odvahu zásadně proměnit pražské plánování a tato klíčová proměna dnes vrcholí hysterickou reakcí na existenci nových pražských stavebních předpisů. Je to reakce přátel starých pořádků. Most je cestou přes překážku. Od jak živa má i symbolický význam. Mějme tedy všichni odvahu symbolicky tímto mostem vstoupit do skutečného 21. století a projít se k nové vizi Prahy. Děkuju. My děkujeme.